už nějaký zrekonstruovaný, ne? Saco que tenía que ser nuevamente cada vez cuando rellenadas y recocidas. Y había un grupo especial que se dedicaba a la construcción de estas posadas. To neměl každý pro sebe. Ne, to nebyl každý pro sebe. Byly vyrytý ty. A teď ty co spali nahoře, tam měli zimu. Ty, co spali tady, nebo tady, tak ty nahoře, co se povcali, tak jim to teklo dolů. Takže byli nemocní. A hlavně spali jenom tady na těch prknech. Měli takovou slaboučku deku a někdo neměl ani to. Bylo lepší asi spát u někoho. S někým. Protože nebyla zima. To nevím, to je na tom nic. To je nějakou možná dílu převlíkání. Nevím, nějakou práci, ale nevím, jedny věci. Tamhle se spakovali. Do toho museli vlízt. No doprava neměl záchody Se koupil. jenom umývali v tom. Oni se nespakovali, jak se spakovali. son los inodores tradicionales. No, a takhle do sebe chodili. A měli na to třeba za celý den 10 minut ráno. A když si to nestihl, tak si dostal kles.
Oni tě zbudili ráno třeba v 5 a měli v 5:10 nástup, pak kdo prostě to nestihl, tak celý den už si nemohl si dojít na záchod. No? A pak si mohl vůbec Ne, už když to ráno stihneš, tak jo, ale potom, jak už si nestihl, tak už si měl nástup, čítání a už si měl smůlu. A prostě nesměl si se vyčurat vedle, vykakat nic. A když tě někdo viděl, když tě někdo viděl, že třeba kakáš, Až si se vrátil z práce zase. no, když tě někdo viděl, že třeba kakáš tady na trávu, tak tě za to zastřelil. Nesměl si, proto si měl tu svoji misku a do té misky si musel čurat, tam kakat a pak si z toho jedl. No nevím, právě. Ty se toho moc nedochovalo, víš, že to vlastně zbourali. Podle mě to bylo udělali. Taky podle mě to ještě dodělávali. To už zbourali právě, tady byly takovýhle baráky, jak jste viděli teď. Tak to všude tohle bylo, až dozadu a tady bylo plno lidí. A předtím, než je osvobodili, tak to všechno zbourali, zapálili, aby nebyl žádný důkazy. Tady třeba bude To nebude žádný art, to ti ukáže, jak to vypadalo. To nejde, to je jenom nějaká mapa. To nebylo dobrý nikde bydlet tady. To si měl všude stejný. Tady bylo tolik vedoucích, kteří tě furt týrali, všichni něco dělali.